Prostory velkého sálu otrokovické besedy rozezněly písně i tance v podání žáků základní školy Mánesova. Ta totiž opět po dvou letech uspořádala svou akademii. Přípravy na dvouhodinovou show byly velké a náročné. Taková krásná akademie se připravuje tak dlouho, jak je potřeba. My to děláme tak, že máme vždycky jeden rok jazykové odpoledne a jeden rok akademii, takže teď je to dvouleté období, kdy nám vyšla akademie, no a připravujeme jednotlivá vystoupení podle jejich náročnosti. Některá jsou náročnější choreograficky, některá jsou náročnější na zapamatování, takže myslím si, že se s tím každý popasuje, jak nejlíp umí. Čerpáte inspiraci od dětí nebo i od pedagogů? Ono je to vzájemné, ti starší už samozřejmě většinou přicházejí s vlastními nápady, ty menší je potřeba trošku postrčit a ponouknout. Jako každou akademii si sami učitelé připravili pro své žáky překvapení v podobě hromadného tance. Někdy se nám do toho vůbec nechce, ale protože jsme si kdysi, to už je opravdu dávno, na sebe tak toušili bič a ono se to od nás jaksi očekává a my jsme taková parta, která se toho docela nebojí a nás to na cvičování hrozně baví, tak vždycky je nejtěžší ten nápad, pak už to na cvičování je sranda. Ale vymyslet co, tak to bývá těžké, ale vždycky to nějak dáme. Ojedinělou přednášku o zrodu vesmíru a života na naší planetě zhlédli žáci na střední průmyslové škole Otrokovice. Lektorem byl totiž vyhlášený hvězdář a astrofyzik Jiří Grygar, kterého starší generace znají především z velmi populárního seriálu Okna vesmíru do Kořán. Tentokrát otevřel světoznámý astronom dveře do prvních okamžiků po takzvaném velkém třesku. Do posledního místa naplněný sál na závěr přednášky odměnil Jiřího Grygara mohutným potleskem. To spektrum je velice široké, člověk se musí pochopitelně snažit přizpůsobit těm lidem, kteří mají určité životní zkušenosti, nebo kteří je vůbec nemají, ale mohu říct jednu zajímavou věc. Myslím si, že nastala velká demokratizace ve způsobu, jak mohou lidé získávat informace, pokud chtějí a pokud mají ten zájem. Protože tím, že vznikl internet a že se stal v podstatě dneska už masovou záležitostí, tak na internetu je spousta vynikajících informací a v podstatě se tam dá vystudovat vysoká škola, když si člověk dá tu práci. A tu práci si musí dát, aby dokázal odlišit zrna od plev, prostě o to, co je tam solidní informace a co je nesolidní, což je mimořádně těžké. Sám ve svém oboru to dokážu, ale když jsem v oboru jiném, který neumím, tak je velmi těžké najít si informace spolehlivé. Člověk se musí velice pečlivě snažit vyhnout se různým nesmyslům, kterých je na internetu bohatě.
kdo to dokáže a kdo si najde tuto cestu, tak protože internet je dneska prakticky všeobecně přístupný, tak si myslím, že může i třeba na zapadlé vesnici, kde nemá vůbec žádné kamarády nebo učitele nebo prostě nějaké jiné zdroje informací, tak se může dostat naprosto prvotřím informacím prakticky stejně rychle jako člověk, který pracuje v Pasadeně nebo který pracuje, já nevím, v Paříži, to je úplně jedno. Takže tohle se také projevuje na posluchačích. Když mám zejména přednášky, které jsou víceméně už jako určeny lidem, kteří se o tu věc zajímají, takže tam přijde vybrané publikum, tak je to úžasný zážitek v porovnání, řekněme, se situací před 50 lety, kdy jsem musel vysvětlovat úplně elementární věci a různé předsudky, tak dneska to je daleko lepší, protože lidé přece jenom jako sledují ta média, sledují ty solidní informace a kolikrát je to debata, která mě sama osloví, protože se dozvím něco, co jsem sám nevěděl a na to se nejvíc těším, takže pro mě ty přednášky vždycky jsou vlastně zdrojem poučení pro další moji práci. Samozřejmě se část přednášky věnovala také problematice mimozemských civilizací. Tak já mám na to teda takovou odpověď standardní, že říkám, že v pondělí, ve středu a v pátek si myslím, že jsou, v úterý, ve čtvrtek a v sobotu, že nejsou a v neděli se modlím, aby už konečně někdo přišel na to, jak je to doopravdy. Je to jedna z prvních významných akcí, které děláme v rámci našeho projektu na podporu přírodovědného a technického vzdělávání. Je to opravdu přednáška určená pro základní školy. Jsme nesmírně rádi, že právě na úplně první akci se nám podařilo získat ESO nejvyššího kalibru, a to je pan doktor Grigar, který opravdu je velkým propagátorem vědy. A já pevně věřím tomu, že opravdu dnes spousta žáků z těch základních škol začne přemýšlet právě o tom přírodovědném a technickém vzdělávání a že je to bude bavit. Naše škola je samozřejmě zaměřená přírodovědně a technicky, ale už je to právě ta aplikovaná věda, to znamená, jsme zaměření právě na ty gumaře, plastikáře, na aplikovanou chemii, pokud se budeme bavit o maturitních oborech, a samozřejmě i na technické obory. Takže vlastně my bychom měli být tou vlajkovou lodí tady v Otrokovickém regionu, který popularizuje, nebo respektive která popularizuje tady tyhle ty přírodovědné a technické obory, a já pevně věřím, že prostě žáci ze základních škol si to uvědomují, například právě i prostřednictvím tady tyhle přednášky. V Otrokovické besedě se opět po roce sejdou účinkující ze všech otrokovických základních škol i řady dalších spolků. Bude se zde totiž konat tradiční charitativní akce Děti dětem, která je zaměřená na pomoc malým pacientům s rakovinou krve. V úterý 20. května se od 17 hodin v novém sále Otrokovické besedy uskuteční 6. ročník charitativního koncertu pro organizaci Šance. Záštitu nad projektem převzali hejtman Zlínského kraje Stanislav Mišák a starosta města Otrokovice Jaroslav Budek. Diváci budou moci zhlédnout hudební, sportovní, pěvecká a dramatická vystoupení dětí základních škol Mánesova, TG Masaryka, praktická a speciální, umělecká z Otrokovic. Dále se představí Klienti naděje, orientální tance z besedy, děti z Dětského domova dětí a mládeže Sluníčko Otrokovice, z Napajedel, z Gymnázia Otrokovice, sportovního klubu ve Zlíně, z Téje Jiskry Otrokovice a dalších. Před sály bude probíhat tradiční prodej výrobků Klientu naděje, tombola s okamžitou výhrou a tradiční zdobení perníčku. Diváci přispějí svým dobrovolným vstupným na onkologicky a hematoonkologicky nemocné děti, kterým při jejich cestě za zdravím pomáhá organizace Šance. Částka bude v závěru předána jeho zástupcům společně s finančními dary od sponzorů. Letošní ročník koncertu, stejně jako předchozí, pod heslem Děti dětem, pro vás jediná myšlenka – ukázat, co umí zdravé děti ze Zlínského regionu a tím pomáhat svým nemocným kamarádům v Olomouci, kde se léčí děti z celé Moravy. Takže vás srdečně jménem všech, kteří projekt organizují, zvu.